Rok se Surkem sešel a Vysokomlýnské náměstí se na 5 dní opět proměnil v prostor plný koncertů, nadšených diváků, dobrého jídla a pití. To proto, že se zde konal multižánrový festival Týden hudby. 19. ročník se mně zdá poměrně odvážný. My jsme si ve středu dovolili udělat elektronický večer a ve čtvrtek dokonce metalový. Takže to náměstí je po každé jiné úplně jinou sortou lidí, což si myslím, že je na tomhle festivalu unikátní. Každý den od pondělí do pátku vždy od 19 hodin si lidé mohli poslechnout kapely z celé České republiky. Akci v pondělí zahájili rock'n'rollová skupina The Complication a rocková Gaia Messiah. Úterní večer se nesl ve znamení country a folku. Na náměstí vystoupili kamarádi Choceň či i Voja Helka a Miroslav Paleček. Dramaturgie Týdne hudby už je léta prověřená. Vždycky začínáme nějakou kapelou, která je z lokální scény, tak abychom ji podpořili. A tahle ta kapela předskakuje nějakému velkému jménu české hudby. Předeční hlavní hvězdu večera elektro-undergroundovou hudební skupinu Midi Lidi podpořil domácí DJ Additive. Čtvrtek a pátek byly nabité zvučnými jmény, jako jsou Arakan či Nirvana Revival. Tyto dvě kapely dokázaly bez problému zaplnit náměstí a rozespívat nejednoho posluchače. Čtvrtečním předskokanem byla metalová kapela Confidence, v pátek to byla Hanka Kosnovská a Veronika Hlošková a kapela Echonaut. Po celý týden bylo také pro návštěvníky připraveno bohaté občerstvení. Novinkou je i to, že jsme do druhé části náměstí přidali ještě více stánků, takže lidé tam dost často chodí na pokec s přáteli a dát si drink nebo pivo. Lidé si tak zpříjemnili předposlední týden prázdnin koncerty a užili si zbytku horkého léta. Letošní vydařený ročník festivalu tak skončil, ale už se pomalu chystá ten příští jubilejní. Příští ročník je 20., takže bychom ho chtěli pořádně vytunit a naším snem je pozvat nějakou zahraniční kapelu, ideálně třeba americkou. Tuto akci pořádá město Vysoké Mýto a Vysokomlýnská kulturní. Hlavními partnery festivalu jsou firma Eko z Choceň a Mikroelektronika SRO.